Dobrý den, ahoj. Zdraví vás Michal Soupentechlavu. Dnes vás vezmu k začátkům jedinečného, možná trochu šíleného až bizarního experimentu. Mnoho lidí se obává náhlého vzestupu umělé inteligence. Děsí je myšlenka na Skynet a Terminátora. Co vy, přemýšleli jste někdy, jaké to bude žít pod nadvládou strojů? I'm back. To si nejenom já, ale celý náš lab vyzkoušíme na vlastní kůži. Vytvoříme si AI ředitele, následně mu svěříme řízení celé firmy. Šílený nápad? Možná. Ale já jsem neskutečně zvědavý na jeho průběh i výsledky. A pokud jste také, můžeme se na to vrhnout. Tahle bláznivá myšlenka poprvé padla už v roce 2021. Tehdy vznikala naše virtuální laboratorní asistentka Eva a s tím, jak rostly její schopnosti a dovednosti, jsme začali žertovat, že jednou převezme řízení firmy. Ačkoliv to v té době byl nápad spíše z říše sci-fi, za ty 3 roky svět výrazně pokročil. Ačkoliv Eva už je tak trochu retro, nejsou její schopnosti vlastně tak úplně k zahození. Má například strojové vidění, které dokáže rozpoznat a klasifikovat přes 200 objektů, nebo odhadnout emoce na základě výrazu lidské tváře. Z praktických dovedností potom dokáže napsat a odeslat e-mail nebo vyhledat potřebné informace na Wikipedii. Na asistenta plně postačující kvalifikace, ne tak na ředitele. Takže podstatně vylepšíme Evě mozek a doplníme potřebné manažerské schopnosti a dovednosti. Uděláme ti lepší mozek? Au, nový mozek, ale co uděláme s tím starým? Už vím, dáme ho k recyklaci. S ohledem na citlivost dat, se kterými bude ředitelka Eva pracovat, je základní podmínkou, aby Evin mozek, stejně jako teď, i v budoucnu běžel a měl veškerou svou paměť výhradně na lokálním počítači. To znamená, že nelze využívat online služeb různých kopilotů nebo chatbotů. Jsou zde ale velké jazykové modely pod licencí open source, které se stáhnou, modifikovat a lokálně provozovat. A my si ukážeme, jak to udělat. Takže pokud vydržíte až do konce, budete i vy vědět, jak si snadno vytvořit vlastního chatbota. Existuje mnoho možností, jak to udělat. Já si zvolil nástroj Olama pro jeho jednoduchost a možnosti. Dostupný je zdarma na webu olama.com. Podporuje desítky otevřených velkých jazykových modelů jako Llama od Mety nebo Phi od Microsoftu. K jejich stažení a provozu není potřeba žádné registrace. Postačí kliknout na tlačítko Download. Olama podporuje všechny základní operační systémy. Zvolíte tedy ten svůj a Olamu stáhnete. Rovněž instalace je velmi jednoduchá. Stačí jedno kliknutí v průvodci. Tak, instalace je dokončena a můžeme Olamu spustit. Jak vidíte, využívá prostředí příkazového řádku. Stačí tedy napsat Olama RAM a příslušný jazykový model. Pokud se chcete povídat česky, doporučuji instalovat Llamu 3. Je velká a poměrně schopná. Zadávám tedy příkaz Olama RAM Llama 3 a už se spouští jeho stahování a instalace. Všimněte si, že datová velikost modelu je 4,7 GB. Stahování proto bude trvat poměrně dlouho. Video tak opět urychlím a mezi tím bych rád podotkl, že provoz LLM na lokálním počítači má svá omezení, hlavně pokud jde o rychlost reakcí. Také znalostní bázi neočekávejte nijak závratnou, zejména u malých modelů. Výhodou však pro vás může být absence různých filtrů a restrikcí, které běžně svazují online platformy. Další výhodou je možnost modely různě modifikovat a přetvářet k vlastnímu obrazu, či vytvářet na jejich základě modely vlastní. Je hotovo, Llama 3 je na mém počítači.
Pro nápovědu k obsluze stačí zadat lomeno otazník a OLAMA zobrazí seznamy dostupných příkazů. K dispozici je také široká dokumentace na webu, včetně blogu. Takže přivítáme model v novém domově. Ahoj, jazykový modele. Zdá se, že se LAMA ráda předvádí a vypisuje své lingvistické dovednosti. Dobře, ještě se zeptám úplně zbytečnou, avšak obligátní otázku. Všimněte si, že rychlost odpovědí není opravdu žádná hitparáda. Pro praktickou použitelnost to chce dobrou grafickou kartu a dostatečně velkou rámu. V dalším z videí si ukážeme integraci jazykového modelu do systému EVI a jaké další součásti budeme ještě potřebovat připojit. Pokud se vám video líbilo, budu rád za každý like, komentář i odběr. Já se s vámi pro dnešek loučím a zatím ahoj.